Superpunkových kapel. Dámy a pánové, mějte se báječně, děkujeme moc. Máme tady CDčka, Honzo? Máme tady CDčka, kdybyste někdo chtěli CDčko, tak samozřejmě můžeme prodat za kilečko. 4 písničky, tam jsou EPčko, teda dvojí EPčko. A my vám dáme poslední věc. Prosím vás, my vám dáme ještě poslední věc, a to je to CDčko, takže pro případné zájemkyně. Ještě jednu písničku. Jo, že se ty děti narodily zase. Jo, pořád se to narodí. Teď se narodil ještě ten Matyáš, mojí švagrové, bratrance z levýho kolene, kluk, pátej,
šestýho kolene, tak mu zaspíváme taky. A do toho nám Eža trošku píská. Matěj, pořád mi to píská. Tady je ta písnička, to už se rozloučíme a to už jsme se podstatě i ze na druhou stranu rozloučili s našima skvělýma kamarádama, kteří tady dneska pět nemůžou. A my chceme dát gol, tak to je Patrik. A to k tomu dalších jako skvělých lidí, kteří tady byli a můžete. To all the brothers and all the sisters that I can see no more. Like a stamp to the flesh, like a bone in the air. This is what we can hardly understand. This has been ripping, I believe, all the whole eternity. Almighty Lord, please help us find a way. How can we deal with this controversy with spirituality? I feel we're losing the fight with pain. It's plain to see. You want the people on the street, we're about to take the big and lay your rings for sin and thorn. Sha la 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 la
Počkej, já si ti nahulím. Já se omlouvám, ale tady je fakt takový zkus, který prostě musíme nějak vyrovnat, protože jinak bychom skončili rozpozdě. Zrovna přijel Tomáš Sklus, tak to tady uvolněte, ať můžeme nosit aparát. No, čau.